Tu máš, zlatíčko. Děkuju. A co si dáš ty, malička? Pojď. Hello. Hello. A to víte, že já a Ellen Led jsme stejně vysoký na centimetr? To je zajímavé, víte, že jo? Věděli jste to? Ale tohle vy jistě víte, ne? To máte tak, někdo čte hodně a málo si pamatuje, a jiný čte zase málo a zapamatuje si skoro všecko. Pamatuju se třeba, jednou jsme se s kámošema sázeli, v kterým filmu spolu hráli Ellen Led a Willy Van Dykes. A já střelil rovnou od boku. Modrá Jiřina. Jak těživ jsem ten film neviděl. Ale vsadil jsem $5 a vyhrál. A víte, že on je tak mrňavý, že když ho chce děvče políbit, tak si musí napřed vykopat jámu? To jste nevěděla. Dejte mi 2 krabice makových sušenek, tamhle ty zákusky, 4 sáčky slunečnicových semen a navrch si dám ještě 2 velkoly. A co si dáš ty? Já zmrzlinu. A vy? Ztratil jsem zájem. Tamhle kolega to zaplatí. A já si dám třeba jednu topinku a třešňovou kolu.